50 pravá, 2, 3. 50 levá, 1, do pravé 1. A 100 pravá, 2, do levé 2, 3. 50 pravá, 3. A 30 horizont. 30 horizont, brzdička levá 3, ne, brzda pravá 4. 30 pravá 2, 3, do levé 3. Do levé 3. 150 levá 2, ne. 50 levá 3, ne. Do pravé 2, 3. Do pravé 2, 3. A do levé 2. A do levé 2, 3 venkem. A do pravé 3. A do levé 2, 3. A do pravé 6, ne. 100. Brzdička levá 4. Do levé 2, 3. A do pravé 2. A 30. Brzdička pravá 4. 50. Levá 2, 3. 2, 2, 3, 150 horizont full. 50 pravá 2 a 50 brzda levá 5, ne. 50 levá 1, 150 pravá 2, pravá 2 a do levé 2, 3. 30 horizont full. A 30 levá 2, do pravé 2. 50 horizont, do levé 2. A 30 horizont full. A 100 horizont, do pravé 2. 30 levá 3. 50 brzda retarder zleva. 30. Levá 2. Do pravé 1. 200. 200 brzdička pravá 3, ne. Brzdička pravá 3, ne. Do levé 2. 100 horizont, do levé 1. A 200, levá 2 dlouhá. Levá 2 dlouhá. Do pravé 2, ne, na konci 3. Do pravé 2, ne, na konci 3. 150 pravá 2. 150 pravá 2. 50 pravá 2. 150 levá 2, 3. 150 levá 2, 3. 50 levá 2 přes horizont. Levá 2 přes horizont. A 100 levá 2. 100 levá 2. 200. 200 pravá 2. A 200 pravá 2 a 100 brzda retarder zleva. 50 levá 4, ne, obrubníky. Levá 4, ne, obrubníky do pravé 2. 200 brzda levá 4, obrubníky. Brzda levá 4, obrubníky. 2, ne. Pravé 2, ne. 50, pravá 2, 3, ne. Do levé 2, ne. A do pravé 2, ne. A 150, levá 2. Levá 2, do pravé 2. A 50, pravá 2. 50, levá 2. A 150, brzda, pravá 4, pozor. Brzda, pravá 4, pozor. 150 levá 2. 50 horizont. 50 pravá 2, 3, ne. Pravá 2, 3, ne. Do levé 2, 3, ne. Herboli. 150 brzda pravá 5. Brzda pravá 5. Do levé 3, ne. Levá 3, ne.
a doprava 3-4, 150, brzda levá 6, brzda levá 6, a doprava 6, 30 horizont full, 100, levá 3 ne, levá 3 ne, doprava 2-3 ne, a 50 levá 2, tak 50 levá 2, 100 levá 2 a 50 horizont 30 levá 2, do pravé 2 a do levé 2 a 50 brzdička pravá 2-3, štěrk, pozor, do levé 3, brzda levá 4, levá 3, brzda levá 4, 30, levá 2-3, 150 levá 2, do pravé 2 a 30, brzdička pravá 2 přes horizont, do levé 3 s pozorem a do pravé 2, do levé 2 ne, do pravé 2 ne, do pravé 2 a horizont 30, brzda levá 4 ne, 30, pravá 4 ne, 150, brzdička levá 3. 50, levá 2, 50, pravá 2 a 50, brzdička pravá 2, do pravé 4 s pozorem. 100, levá 4 ne, do pravé 2, do levé 2 a horizont 30, levá 4, 50, pravá 2-3, do pravé 2 a horizont do levé 2. Dobrý.